naučíte zatáčet rychle v autě. Budete držet to takhle přesně nad tím propojením, i trošku na tom, a nebudete posouvat ruce, ale budete překřižovat ruce. Teď si přibrzdím a zatočím hodně takhle. Nebudu tam různě plácat, ale budu zatáčet na tu jednu stranu obouma. Vrátím si volant, zase přidám trošku plyn a zase přikřižuju ruce a nepouštím. Přibrzdí zastavím a ukážu vám, jak jsem třeba dřív řídila já. Já jsem dřív jezdila, že jsem řídila vlastně takhle a to bylo strašně pomalé. A nebo třeba někdo řídí takhle a to bych řekla, že se taky nemá. Ale řídí se prostě, že překřižuješ ruce, a zase nedržím si to takhle jednou a nedělám tohle, ale řídím takhle. Vrátím volant a teď zase řídím takhle. Překřížím ruce, překřížím ruce, překřížím ruce, překřížím ruce, překřížím ruce, překřížím ruce, překřížím ruce. Zastavíme venku, jo, už půjdu mnou. Dám spojku a zastavím. Takhle se naučíte rychle řídit. Nebo zatáčet volantem.